Ahoj všichni, vítejte v Uděli si sám. Dneska pro vás mám dva nápady na back to school. Takže, budeme potřebovat pár věcí. Papír, obou stranou lepicí pásku, tušku, trojúhelník a nůžky. Já tady mám ještě takový magnetky. Ale ty nemusíte mít, to vám potom ukážu, na co to mám. Ale jinak jsou hodně praktický tyhle magnetky, já je používám na víc věcí. No a jinak můžeme začít. Tak, dvě krabičky už mám předpřipravený. Já jsem to dělala z barevného papíru, z takového vzorovaného. No a na tu další část budu mít tyhle ty papíry s takovýma třpitkama, nebo dělá to takový dojem jakoby třpitivej a bude to stabilizovat. Takže já vám ukážu, jak na to, ale samozřejmě nejdřív ukážu, jak dělám ty krabičky. To je úplně jednoduchý návod. Takže pokud budete potřebovat nějakou malou krabičku, tak je to ten perfektní návod na to, jak si ji udělat. Takže já vemu ty s dvě strany, přeložím je takhle k sobě. Otevřu. Vezmu druhý strany, zase je přeložím takhle k sobě. No a tím vznikne takový kříž vlastně. Tady z té strany je líp vidět. No a teď budeme skládat takhle. Zase otevřem. Zase zpátky. A zase tady ten přehyb, zase to takhle rozevřu a vznikne tady takový prostě kříž. Vezmu špičky, složím to takhle ke středu. Tak, všechny čtyři. Teď to zase rozevřu. No a teď to zase složím takhle dovnitř, vezmu tuhle hranu, která tam vzniká a ohnu ji taky ke středu. Tak, zase to rozevřu, to stejný tady, kolem dokola. Tady taky. Tak a tím vzniklo... Takový vzor vznikl. No. To všechno budu potřebovat samozřejmě. Budou to takový nápomocný rýhy. Tak a teď takhle vezmu ty dvě věci, složím je takhle dovnitř. Pak vezmu tohle, takhle to stlačím. Ty prsty proti sobě a sklopím. No, to udělám to stejný tady. A hotovo. Takže krabička je hotová. Takže ze všech stran je stejně barevná, krásně. A s troškou cviku budete mít ty krabičky strašně rychle hotový. No a teď budeme pokračovat. Musíme se podívat, aby jsme tam ty krabičky takhle jakoby nanesli velikostně. Já vezmu prostě dno ty krabičky a třikrát to takhle nanesu. Čtyřikrát se nevejde. No a ještě výšku. Vemu je takhle všechny dohromady. A udělám si značku. Tak.
Teď to prodloužím pravítkem. Musí to být samozřejmě rovnoběžný. Tak, tohle odstřihnu. Tak já přejdu ještě takhle tu značku, ohnu to. Tak to stejný tady, pak to ohnu hezky. No a teď to takhle slepím. Tak, takhle to bude vypadat. Teď zase nasadíme lepící pásku obou stranou. Tak, jeden proužek. A ještě druhý. Můžete použít samozřejmě normální lepidlo. No, tohle mi přijde takový praktičtější. Tak, tohle bude první krabička přilepená. To nalepím takhle do středu. Vidíte, takhle se to dá sklopit a takhle se to dá roztáhnout. No samozřejmě bude ještě třetí krabička. A takhle kolem dokola ještě uzávěr. Ten to bude stahovat, jenom když budeme chtít samozřejmě. Takže na to použiju zase tu pásku obou stranou. A magnetky. Tak musíme se samozřejmě podívat, aby ty magnety byly daný k sobě správně, aby se přitahovaly, aby se neodpuzovaly. Tak, teď to přilepíme. Tak, a takhle to drží. No a podle potřeby si boxík otevřete a rozvinete. Tady chybí samozřejmě materiál. No a je to druhý nápad. Takže budeme dělat šanony. To jste asi poznali. Bude to další back to school nápad.
Takže mám tady takovýhle krabičky, do kterých budou spíš pasovat nějaký menší sešity, ale to samozřejmě všechno záleží na vás, jakou velikost si zvolíte. Takže všechno by mělo vypadat pěkně, hezky, pořád milovně. Takže tady mám ještě papír, který to polepím, aby to bylo opravdu hezký. Mám tady nůžky, mám tady lepidlo. Takže doufám, že se vám to bude líbit. Tak já si tady naznačkuju. Podle toho nejmenšího šanonu, kde odstřihnu ty větší, protože chci mít všechny opravdu stejně velký, aby to bylo opravdu tip-top. Musí to být prostě přesně hezky. No z druhé strany to jde do křiva, to asi znáte, takový ty šanony zakládací. Takže zmenšíme ty větší. Můžete to vyměřit pravítkem, ale jsem si říkala, to stačí takhle. No a teď teda vemu krabičku po krabičce a vystřihnu podle těch značek. Tak to se takhle ohne a odstřihne. To stejný to nahoře. Tím, že to takhle ohnete, tak máte rovnou linii, podle které můžete stříhat. Takže se to dělá líp. Mně se to malinko natrhlo, ale to se vůbec nic neděje, protože to bude celý obalený papírem pěkným, takže to nevá. Teď ještě ohneme celou tu stranu takhle. No a rovnou vznikla linie, kterou ustřihneme. Takže první šanon je hotový. No a takhle stejně to udělám u dalších. Pokud vám to nepůjde dobře ohýbat, samozřejmě vezmete pravítko, vyměříte, uděláte čáru a stříháte podélní. Tak, krabice jsou nastříhané tak, jak potřebujeme. A teď je budeme tak nějak balit do takového dárkového papíru. Musí to být tak nějak, aby se to podařilo obalit celý. Takže takhle, to je dobrý. Takže já mám lepidlo. A nebo třeba voši pásky. Takže já to polepím lepidlem, nemusí to být kompletně, jenom takhle stačí. Já si tam nechám místo ještě, aby to bylo i dole. To stejný tady na straně. Tak, dobře to podržíme tady na stranách. Já jsem to možná mohla udělat o něco větší ještě. Ale myslím, že to nevadí. Tady dole to zabalíme jako dáreček. A stačí to takhle přelepit. A
Dole není dobrý, když je tam hodně papíru, protože by to pak špatně stálo. Takže co nejmí papíru. A přilepit. Teď ještě nahoře. A já ho takhle nastřihnu. No a stačí ho takhle zahnout. Tak, to se tam klidně může nechat uvnitř. Pokud je to moc velký, tak to zase odstřihneme. No. A to takhle jenom zalepíme. Takže první je hotovej a dáme tam takhle samolepku. A tam si můžete napsat, co potřebujete. No a po nějaký chvilce jsou všechny moje šanony hotový. A jsou připravený k popisování. A myslím, že to vypadá krásně a letně, takže pokud máte chuť si vyrobit něco takového, tak určitě víte, jak na to.